Dobrý den, jmenuji se Štěpánka Šimonová. Ráda bych vám doporučila tuto knihu Kronika města Kocourkov. Mají tam opravdu chytré lidi. Lidi, víte, jaký tam mají kalendář? Dář, u dveří visí provaz. Když je první den, uvážou si na provaz první úzel. I děti jsou tam chytré, protože v neděli a v sobotu to zlobí nejméně. A kdyby náhodou nějaký zlobivec zazlobil i v sobotu nebo v neděli, tak prosím tatínku, prosím, vyplať mě až v pondělí. A ráno si přivstane a řekne, tatínku, tak mě vyplať, tak. A mají tam i tlakoměr na počasí, pan starosta má dokonce vlastní, u okna visí hadr. Když je hadr tuhý poznají, že je tam teplo, když je hadr tuhý, poznají, že je zima, když je hadr mokrý, poznají, že je prší, když je hadr suchý, poznají, že se vidí sluníčko, a mají i u dveří býka, když se bík drbe o sloup, znamená to, že bude pěkně. A když ho sloup líže, tak, to znamená, že bude pršet. Jsou tam i moc krásné ilustrace. Koukejte, tady je zrovna, jak kobyla vysadí vejce. To bylo jednou tak, že oni kocourkovští chytili pasáčka. A on jim řekl ze srandy, že veze kobylí vejce. Vejce, tak koupili vejce a od něj ještě kobylu. Chtěli kobylu posadit na vejce, ale kobyla si nesedne. Tak jim zvázali kopyta a kolem ní udělali krásné slaměné hnízdo. Pak kobyla všechno snědla a oni klidně, tak jo, dáme ti tam dřevěné piliny. Dali jí tam dřevěné piliny a kobyla pošla hlady. Pak se přišli podívat, jaký to jde. No, tak si klidně pojdi hlady, když kobyla byla pošla. No, takové tam mají chytré lidi. Rozhodně si ji přečtěte. Je to moc hezká knížka s krásnými ilustracemi. My děkujeme, Štěpánka Šimonová.